Čus, ne, borci! Dneska tu máme takový speciální videjko, jelikož máme začátek nového roku. Jako každý normální člověk, který si dává předsevzetí na další rok, tak i já jsem si dal svoje předsevzetí na tenhle rok, rok 2024. A v tomhle videu bych chtěl udělat takový vzkaz budoucímu Kubovi. Mám tady pár přání, který bych si chtěl za tenhle rok splnit. Tohle z toho bude takový povídací video, protože máme nový rok, takže budeme... No prostě a jednoduše, dal jsem si nějaký předsevzetí, rád bych je s váma prošel, snad se mi to za rok 2024 podaří splnit všechny moje naplánované věci. Mám tady takovýhle štos papírku, na který jsem si to všechno napsal a rád bych se s váma jeden po druhém prošel a kouknul se, co nás čeká příští rok a na čem budu já tvrdě pracovat, aby jsem byl spokojený. Dal jsem si těch cílů víc, než je asi možný splnit, ale i ty cíle, které se nesplní, tak se přesunou třeba na další rok, nebo uvidíme. Každopádně tohle to jsou moje cíle na rok 2024 a my začínáme. Tak, jako první, tady mám úplně jednoduchý úkol, protože jsem měl 10 dní dovolenou přes Vánoce. Hrozně jsem chlastal. Každý den jsem vypil flašku nějakého tvrdého alkoholu. Ať už sám nebo s nějakým kámošem, ale prostě hrozně jsem chlastal. Takže jako první moje předsevzetí na rok 2024 je celý leden nepít alkohol. Celý leden nebudu pít alkohol. Doufám, že se mi to splní. Přijďte se podívat za mnou na Twitch, jestli to dodržu, jestli jsem si nějakýho toho panáka nedal, nebo třeba pivko, nebo tak. Každopádně první moje předsevzetí je celý leden nepít alkohol. Jako další už tady máme takový spíš věci, na které se budu muset soustředit víc. Každopádně, jak určitě víte, mám 3 YouTube kanály, mám svůj herní kanál, mám svůj hlavní kanál, který jsme loni rozjeli a mám svůj kanál na hudbu, ale na tom hudebním máme strašně málo odběratel, takže tomu, no uvidíte, tomu se ještě budeme věnovat. Každopádně, můj cíl a plán na rok 2024 pro můj herní kanál je dosáhnout 2000 odběratel. Pokud dosáhneme 2000 odběratel, což by bylo strašně super, tak bych byl fakt spokojený. Teď momentálně máme 1200 odběratel, takže nám chybí 800, to je asi 2 denně, 2 až 3 odběratelé denně. Kdyby to vyšlo, bylo by to super, budu se snažit dělat takový content, jako dělám doteď. Doufám, že vás to bude bavit a budete to sdílet. Můj hlavní kanál bych se chtěl dostat na 5000 odběratel. Teď momentálně mám 2725 odběratel a můj cíl a plán pro rok 2024 je dostat se na 5000 odběratel. Já jsem ten kanál měl už nějakou dobu, rozhodl jsem se, že tam budu vydávat shorty, vtipy, to co vás bavilo, dávali jste hodně odběrů, dostali jsme se ze 30 odběratel za 4 měsíce na 2700, což je strašně super a já bych v tom chtěl pokračovat do konce roku, mít na mým hlavním kanále Kuba Bouša 5000 odběratel, to je tenhle kanál, který teď momentálně sledujete. Další moje přání už se netýká YouTube, další moje přání se týká spíš mojí postavy. Abych vám řekl pravdu, tak já momentálně vážím nějakých 108-110 kg, což mi přijde strašně moc a rád bych s tím něco udělal. Můj cíl a plán na rok 2024, budoucí Kubíku, poslouchej, doufám, že jsi to splnil za ten rok, doufám, že jsi dostal na tuto hodnotu. Budoucí Kubíku musí zhubnout na 95 kg. Aktuálně mám 108 kg a já bych do konce roku měl rád 95. 95 kg, doufám, že se mi to povede. Doufám, že budu pod tou stovkou. Určitě víte, že jsem psal před 2 rokama nějaký písničky, pak se mi neudělalo úplně dobře, byl jsem blázenci a už se do toho zpátky nikdy nedostal. Každopádně můj další cíl a plán na rok 2024 je napsat další písničku. Doufám, že nebude jenom jedna. Já tady mám teda plán jenom na jednu písničku, ale doufám, že jich bude víc. Možná třeba i nějaký 5-6 písniček, nějaký EPčko. Možná by to mohlo být. Možná třeba bychom mohli zkusit každý měsíc vydávat písničku. Minule, když jsem na ní pracoval, tak jsem na ní pracoval asi 2 dny a není to úplně špatný. Takže doufám, že se nám povede v tomhle roce napsat další písničku. Další můj cíl a plán na rok 2024. Nevím, jestli jsem vám to říkal, někomu jsem to na streamu říkal, nikomu jsem to ještě neposílal, ale začal jsem psát svoji první knížku. Začal jsem psát svoji první knížku a můj cíl
cíl a plán je dopsat svoji první knihu. Teď aktuálně mám napsáno 10 stran. Já bych chtěl, aby ta knížka měla třeba 200 stran. Takže uvidíme. Uvidíme, jestli se to povede. Další cíl a plán. Kubíku, budoucí, doufám, že jsi to splnil. Další cíl a plán je dopsat první knihu. Jak určitě víte, já jsem dřív dělal videohry, dělal jsem mobilní hry, udělal jsem asi 13 mobilních her. Ty nemají moc velký úspěch, nejvíc má asi 10 000 stažení, což je docela málo, ale lidem se to líbilo. A já jsem se jako další předsevzetí na rok 2024 rozhodl, že vytvořím další hru. Vytvořím další hru, doufám, že mi to půjde, doufám, že se vám to bude líbit. Přijďte na stream, budeme to dělat určitě na streamu twitch.tv/KubaBousa, protože nejde háček, takže Kuba Bouša bez háčku. A to jsou tak nějak moje cíle a plány, na kterých můžu pracovat nějak intenzivně. Pak tu mám ještě jeden takový bonusový, který nevím, jestli se splní, ale mohl by. Vůbec bych nebyl proti, kdyby se mi splnil i tenhle ten poslední cíl a plán. A to je najít si přítelkyni. Měl jsem jednu přítelkyni tohle léto, bohužel to nedopadlo. Můj cíl a plán na příští rok je najít si přítelkyni. Doufám, že se mi to povede. Ono v Chebu moc hezkých holek není. Já taky nejsem žádný extra krasavec. Uvidíme, no, uvidíme. Budu na tom pracovat, každopádně v hospodě asi hledat nebudu, protože, jak už víte, z prvního lístečku celý leden nebudu pít alkohol. Ještě mám jeden takový další plán, který bych chtěl splnit. Určitě vám z toho natočím i vlog, už mám koupený lístek. Rád bych jel na Otvírák letos, takže se tam můžeme třeba potkat, kdybyste chtěli. Dát si tam třeba spolu panáka nebo fotku nebo cokoliv a pořádně se pobavit. Každopádně, borci, tohle to byl můj vzkaz budoucímu Kubíkovi. Doufám, Kubíku, že jsi to slyšel a že na konci roku 2024 si splnil všechny tyhle plány. Můžeš si to odškrtnout. A doufám, Kubíku, že si nezůstal na místě a dělal si ještě víc, než v těch plánech bylo. Třeba místo jedné písničky si jich udělal 5, nebo místo lednu nepít alkohol si nepil celý rok. No, uvidíme. Tomu moc nevěřím, ale uvidíme. Borci, děkuji vám za shlédnutí, uvidíme se u nějakého příštího videa. Vy nezapomeňte koukat na shorty. Přijďte za mnou na Twitch Kuba Bouša, odkaz máte v popisku videa a nezapomeňte koukat na můj let's playový kanál Boušovo hraní. Díky moc a čusne!